Ahojte lidi, já vás vítám při mém dílu World of Tanks. Dneska si ho nezahrajeme, protože nemám na počítači. Tak vám vysvětlím, co vůbec ta hra znamená. Znamená to hra o tankách. Jak můžete poznat, je tam tanks. Tanks je tank. Takže svět tanků nebo něco takového. Hraje se tam na obsazení základny a na zničení všech tanků. Když zničíte tank, tak po bitvě, když máte porážku, máte méně zkušeností a méně peněz. Když to tak vezmete, tak když budete mít remízu, tak vám trochu toho a toho. A když máte vítězství, tak to znamená, že jste byli dobří. Jakoby, že máte více zkušeností a více jakoby peněz. Tam jsou zlaťáky, to si můžete jakoby je koupit nebo přeměňovat. To dáte 400 stříbrných a máte 1 zlatý. Takže to je vysvětlení. Tak to je vysvětlení. A teď něco k té hře. Hraje o milovnících tankách. Kdyby někdo neměl moc rád tanky, tak by to samozřejmě nehrál. Tak tanky jsou tam různý. Třeba T34, KV1 a tak dále. Jako třeba může tam být PZ2, ten německý tank, takže jsou tam všechny národy. Je tam Japonsko, Čínsko, Amerika, Anglicko, Německo a Británie. Ne, to není vlastně Británie, nevím co. Takže to je věc. Takže my si teď řekneme další věc. Jsou tam, můžete si přeměňovat děla, kupujete si to za stříbrnej a tak dále. A vylepšujete si dávky, normální, je tam tanků. Těžký tank, střední tank, dělostřelectvo, stíhač tanků a lehký tanky. Takže to bylo vše. Uvidíme se při dalších vlogech o hrách a čau!